strach, spálí, nenajdete takovýto jedinečný styl učení. And this unique style is extremely important for us in the West. A tenhle jedinečný způsob učení je pro nás nesmírně důležitý na západě. And it comes from his skill with language. A pochází to z jeho dovednosti s jazykem. His own language. V jeho vlastním jazyce. Many times in the Shobogenzo he plays with characters. Mnohokrát v Shobogenzo si hraje se znaky. And this makes it very difficult to understand what he means. A z toho plyne, že je velmi těžké rozumět, co tím myslí. But by playing with the characters, he points out the difference between words and reality. Ale tím, že si hraje s těmi znaky, tak vyzdvihuje rozdíl mezi slovy a skutečností. The difference between our concepts, our thoughts, and our actions. Rozdíl mezi našimi koncepty, myšlenkami a našimi činy. And there is no one I have ever read who points out in the same unique way. A neexistuje nikdo, žádný spisovatel, co bych četl, který na tady to ukazuje tímhle jedinečným způsobem. And this is especially true in the chapter he wrote about right and wrong. A to platí pro kapitolu, kterou nazval správné a špatné. This chapter is called Showaku Makusa. Tato kapitola se nazývá Showaku Makusa. Not doing wrongs. Nedělat nic špatného. And in the chapter, first of all, Master Dogen quotes a famous Buddhist poem from ancient time. A v té kapitole nejdřív cituje Mr. Dogen starou buddhistickou báseň. Not to commit wrongs. V té kapitole ta báseň říká nedělat zlo. To practice the many kinds of right. Cvičit mnoho druhů dobra. Naturally purifies the mind. Přirozeně čistí mysl. This is the teaching of the Buddha. To je učení Buddhy. And not to commit wrongs, the first line, is the same title which Dogen used for the chapter. A nedělat zlo, nebo nedělat nic špatného, je stejný titul, který použil Mr. Dogen k nazvání této kapitoly. Sho aku maku sa. Sho means many. Sho znamená mnoho. Or many different kinds. Mnoho různých druhů. Aku means wrong or bad. Aku znamená špatný nebo zlý. So showaku means many kinds of wrongs or many bad things. Čili showaku znamená mnoho druhů špatnosti nebo zla. And maku means not or don't. Maku znamená ne nebo nedělat. And sa means to do. A sa znamená dělat. So don't do. Čili nedělejte, nedělat. So showaku, many kinds of wrong. Makusa, don't do. Showaku mnoho druhů špatností a makusa nedělat. But it's not clear in it's Chinese as an instruction, don't do many wrongs, or a statement, not doing many wrongs. It's not in the grammar. Ale v čínštině to není gramaticky tak jasný, neznamená to přesně nedělejte mnoho zla, ani nedělat mnoho zla. Nishijima Roshi summarizes the chapter like this. This poem tells us closely the teaching of Buddhism
is related to morals. Nishijima tady tu kapitolu shrnuje tak, že tato báseň ukazuje, že mnoho učení buddhismu se vztahuje k morálce. In this chapter, Master Dogen teaches us the Buddhist theory of morality. V této kapitole nás Mr. Dogen učí buddhistickou teorii morálky. But morality or ethics is by its nature a very practical problem. Ale morálka nebo etika je svou povahou velmi praktický problém. However, most people are prone to forget the practical character of morality. Mnoho lidí má tendenci zapomenout na praktickou stránku morálky And usually only discuss it with words or as an abstract theory. a většinou o tom diskutují jenom slovy nebo jako abstraktní teorii. However, talking about morality is not the same as being moral. Nicméně mluvit o morálce není stejné jako být morální. Morality is just doing right, not doing wrong. Morálka znamená jenom dělat správné věci a nedělat špatné. And then Dogen quotes the poem. A pak Dogen cituje tu báseň. And he comments that it's the teaching of the Buddhas. A komentuje to, že to je učení Budhů. Not doing wrong, committing the many kinds of right, naturally purifies the mind. This is the teaching of the Buddhas. Nedělání zla a dělání mnoho způsobů dobra čiští mysl, to je učení Budhy. He says that there are many different kinds of wrongs. On říká, že existuje mnoho různých druhů zla And there are very many different kinds of rights. a mnoho různých druhů dobra. And there are many kinds of things which are in the middle. Not wrong, not right. A spousta různých věcí, které jsou někde uprostřed, ani dobré, ani špatné. He says that, for instance, wrongs in different places may be different. A taky říká, že to, co je na různých místech zlo, nemusí být nutně zlo. So, for instance, to do something wrong in Japan may be different from doing something wrong in Slovakia. Tak například dělat něco špatného v Japonsku se může lišit od toho dělat něco špatného na Slovensku. And he says doing something wrong in the heavenly world may be different from doing something wrong in this world. Nebo dělat něco špatného ve světě nebes je jiný, než dělat něco špatného na tomto světě. And he then says there is a great difference between wrong and right and in Buddhism and in the secular world. A pak říká, že je obrovský rozdíl mezi tím, co je dobré a špatné v buddhismu a tím, co je dobré a špatné ve světském. In the world in which we live in society and interact with others. Ve světě, kde žijeme ve společnosti a jednáme s ostatními. A great difference. Že tam je velký rozdíl. So this is quite strange, really. So do Buddhists have special kinds of rights and wrongs which are different from ordinary people? To je dost zvláštní, co pak mají buddhisti nějaký zvláštní druh dobra a zla, který se liší od obyčejných lidí? Well, he says right and wrong depend on the time. On říká, dobro a zlo závisí na čase. So he's suggesting that something can be right at one time, for instance, and wrong at another time. Takže naznačuje, že něco může být v jednu dobu dobré a v jinou dobu špatné. So time is very important. Takže čas je tady hraje velkou roli. So he's suggesting that right and wrong are something not fixed, but something that depends on time and place. Takže naznačuje, že dobro a zlo není něco fixního, ale něco, co závisí na čase a prostoru. And then he says, when things are in balance, then when the circumstances are in balance,
then our rights and our wrongs are in balance. A říká, že když okolnosti jsou v rovnováze, tak pak i dobro a zlo je v rovnováze. So in other words, he's suggesting there's a link between being balanced and what we do which is right or what we do which is wrong. Čili naznačuje, že to je spojení mezi stavem rovnováhy a tím, co děláme, co je špatné a dobré. Now, then he starts to use his special kind of explanation to point out the difference between our ideas of wrong, for example, and actual wrong. A pak začíná vysvětlovat to svoje jedinečné chápání, že je rozdíl mezi tím, co si myslíme, že je špatné, a co děláme, co je opravdu špatné. And he does it in his usual way by saying not we shouldn't do wrong, not doing the many kinds of wrong. Říká to svým typickým způsobem, co říká, že bychom neměli dělat mnoho druhů špatností. But by saying the many kinds of wrong are the same thing as not doing. Ale místo toho říká, že mnoho způsobů špatností není to též jako dělat něco špatného, jako něco dělat. We can't do this in Western languages. A tohle v západních jazycích není možné. He says shoaku and makusa are the same thing. Říká, že shoaku a makusa je to též. When we read a sentence, not doing, we should not do wrongs, Když čteme tu větu, že bychom neměli dělat špatné věci, we think of a process. We should not do wrongs. tak vidíme nějaký proces. And in our minds we think, okay, so wrongs is something which we should not do. Takže si představujeme, aha, špatnosti je něco, co bychom neměli dělat. This causes us to look around for wrongs so that we shouldn't do them. Takže potom hledáme, jaké různé špatnosti bychom neměli dělat. But in this chapter he says again and again, no, wrongs is the same as not doing. A on říká v této kapitole znova, špatnosti je to též jako nedělat. And what he means is, it's not a question of looking round for wrong, so we shouldn't do it. A on tím myslí to, že nejde o to, že bychom měli hledat kolem, co je špatné, aby jsme se tomu pak vyhnuli. Or worrying about what is right and what is wrong, so that what is wrong we shouldn't do. Nebo že bychom si měli dělat starosti s tím, co je správné a špatné, takže špatné bychom neměli dělat. But simply not doing. Ale prostě nedělat. At the same time, he goes on to say, it doesn't mean not doing is something wrong. No. Není to, že něco nedělat je špatný. What he's trying to do is to point out to us our thought process, which is different to our action. Snaží se vysvětlit, že to, co probíhá v naší mysli, se liší od našich činů. So our thought process, we should not do wrong. Máme proces v mysli, neměl bych dělat něco špatného. So what is it we should not do? Takže co bychom neměli dělat? Then we have an idea of what we should not do. Pak máme nějakou představu, co bychom neměli dělat. And then we can not do it. A pak tím pádem můžeme to nedělat. And he's saying, no. A on říká, to ne, takhle ne. That is the way we think. Takhle normálně přemýšlíme. But should not, not doing and wrong together. Not doing wrong. A on říká, ne, to nedělat a to zlo je jedna věc. This is very strange
It's strange in Japanese too. It's very unusual and it's unique to Dogen. Je to dost zvláštní, i v japonštině to zní dost podivně a je to něco jedinečného, co Dogen takhle to vysvětluje. To give you another example, which maybe we've come across before, when we've been talking about zazen, Dám vám příklad, o čem jsme se bavili předtím, když jsme se předtím bavili o zazenu. Sometimes we notice that we talk about zazen as if there is a person who is watching somebody doing zazen. Někdy se bavíme o zazenu tak, jako kdyby byl nějaký člověk, který pozoruje, jak někdo cvičí zazen. We talk about when I am sitting in zazen, I am thinking, then I stop thinking. Třeba když mluvíme o zazenu, tak říkáme, když cvičím zazen, tak myslím a pak přestanu myslet. As if there is a process. Jako kdyby tam byl nějaký proces. But we discussed, I think, before that our real experience is different. Ale předtím jsme se diskutovali o tom, že naše opravdová zkušenost je jiná. So, for instance, we might say, sitting up straight stops my thinking. Takže třeba řekneme, když sedím rovně, to zastaví moje myšlení. But Dogen would say, no, sitting up straight is the same as stopping thinking. Ale Dogen by řekl, ne, sedět rovně je totéž jako přestat myslet. So, what he tries to do many times with this unique method is to stop our process-based explanation in our brain. Takže se snaží, aby jsme zastavili tady ten proces vysvětlování v mozku. So we can see that the real situation is not like we talk about it. Aby jsme viděli, že skutečná situace není stejná, jako když o ní mluvíme. Not to deny that we talk about it. Nepopřít, že o tom mluvíme. Or to say that we shouldn't talk about nebo, it. že bychom o tom neměli mluvit. But to point out that our real experience is different from the way we talk about our real experience. Ale zdůraznit, že naše zkušenost, vlastní zkušenost je jiná než o tom, co říkáme. So, for instance, in the next paragraph, he goes on to talk about part of the poem which says, practice the many kinds of right. V dalším odstavci komentuje další část té básni, cvičte různé druhy dobra. So he says, many kinds of right we think of as rightness. Že jsou různý druhy dobra, o kterých si myslíme, že jsou dobré. It's a concept. To je nějaký koncept. Rightness. This is the word he uses. Správnost. But, he says, even though the many kinds of right can be thought of in a concept called rightness, there's never been any kind of right that exists somewhere waiting for someone to do it. Takže i když různé druhy dobra nebo správnosti můžeme nazvat jako správnost, tak nikdy neexistovalo žádná správost někde ve vzduchu, kterou by mohl někdo dělat. What does he mean? Co tím myslí? It's very difficult for us in a very concept-based society. Je to velmi pro nás obtížný ve společnosti, která je založena na samých konceptech. Where our laws and rules and way of behaving are based on our ideas. Kde různé zákony a pravidla jsou založeny na různých našich představách. To see what he's saying. Tak je pro nás těžké chápat, co říká. Which is something very subtle. A on říká něco velmi subtilního. He's saying that right as a concept is not doing right. On říká, že správnost jako koncept není totéž jako dělat něco správného. And wrong as a concept is not doing wrong. A špatnost jako koncept není totéž jako
konat něco špatného. He's saying that the action, the doing or the not doing, is where it's at. A on říká, že ta akce, to, co děláme, neděláme, o to tam jde. So right and wrong exist in the action. Takže dobro a zlo existuje už v té akci. Our concepts of right and wrong are not the same as the right and wrong that exist in our action. Naše koncepty o tom, co je správné a špatné, není to též jako dobré a špatné, které existuje v akci. We may be able to catch a glimpse of that if we think of in our mind we plan to do something which is right. Můžeme si to třeba přiblížit na příkladu, když plánujeme udělat něco, co si myslíme, že je správné. But when we actually act, it may be something similar, but it's not anything like our idea, what we wanted to do. A když to pak děláme, tak to může být podobný tomu, co jsme si mysleli, ale není to úplně stejný. So we can catch a glimpse of the difference between our ideas and our actions. Takže můžeme zachytit takový určitý náznak toho rozdílu mezi akcí a představou. But Dogen is pointing out a complete difference between our concept of right and wrong and our actual action. Ale Dogen tady ukazuje na rozdíl mezi konceptem dobra a zla a naší vlastní akcí, činem. So how can right and wrong exist in action? It's a very strange idea for us. Jak může obsahovat čin dobro nebo zlo? Well, for him, practicing balance, practicing zazen in his case, was the basis for right action. Pro něho cvičení zazenu bylo základ správné akce. So for him, to be balanced was to act right. Takže pro něho být v rovnováze znamenalo jednat správně. Not if you are balanced, then you will act right. Ne, že si řekneme, pokud jste v rovnováze, pak budete jednat správně. But being balanced is acting right. Ale že být v rovnováze je jednat správně. Sounds like freedom to do anything we want. To vypadá jako svoboda dělat cokoliv chceme. But actually it's not. Ale takhle to není. It sounds like, oh, okay, I'm balanced, I can do anything. Vypadá to, že to znamená, že když si myslíme, že jsme v rovnováze, tak můžeme dělat cokoliv. But it's not that. Ale takhle to není. He means that the only really existing right and wrong come from our state when we do them. On říká, že jediné opravdu existující dobro a zlo pochází z toho stavu ve chvíli, když to děláme. So the best we can do is to practice balance in order to act right and not act wrong. Takže nejlepší, co můžeme udělat, je cvičit rovnováhu, aby jsme pak jednali správně a nejednali špatně. But unfortunately, in the Western world, in modern times, we want not only to act right, but we want to see that we're acting right. Ale bohužel na západě nám nestačí jenom dělat něco správného. We want to know in our mind that we're going to do right. Ale chceme to vidět, že to je dobré, co děláme. And we want to know afterwards that we've done right. A potom, co jsme to udělali, chceme vidět, že to bylo dobré. But Dogen's explanation is rather more severe than that. A Dogenovo vysvětlení je dost takové jako drsnější než to. To do right is just to act balanced.
A dělat dobro znamená prostě jenom jednat v rovnováze. We may never know. Nikdy nemůžeme vědět. Sounds very insecure. To zní velmi nejistě. But how will I know if I'm right or wrong? A jak budu vědět, jestli jsem dělal něco správného nebo špatného? How will I know if what I did was okay? Jak budu vědět, jestli to, co jsem dělal, bylo v pořádku? You may never know. Možná nikdy nebudete vědět. That's horrible. To je hrozný. I have to know. Já to musím vědět. So I can comfort myself. Takže se můžu uklidňovat. Or I can blame myself. A můžu se... You will get without any doubt. Pak budete mít výsledek, který dostanete bez pochyby. And it's gone. A je to pryč. You've moved. A už se to někam posunulo. That's a very severe view of life. To je velmi... A severe is like not cruel, a harsh. Dry. Dry. Takový suchý, nekompromisní přístup k životu. He says that Buddhist teachings are dry. Říká, že buddhistická učení jsou taková suchá. So that's the essence of his teaching in this chapter. Že tohle je podstata jeho učení v této kapitole. And he uses his special technique with Chinese characters to take away our thinking process and to identify the observer and the observed, if you like, the actor and the Jo. A to situation. používá svoji zvláštní techniku, jak zachází s těmi znaky japonskými nebo čínskými, aby oddělil tu akci od té myšlenky nebo toho pozorovatele od pozorovaného. So life is not like you think it is. Život není takový, jak si myslíme, že je. Yes, we worry about doing right and wrong. Ano, máme starost, bojíme se, jestli uděláme něco špatně nebo správně. And we worry whether what we did is right or wrong. A děláme si starosti, jestli jsme udělali něco špatného nebo správného. But practice zazen and do your best. Ale prostě cvičte zazen a dělejte, co je ve vašich silách. Maybe his teaching. Může být jeho učení. It's very difficult to accept To je velmi obtížné to akceptovat. in a world where we have regulations, laws, where we're always thinking what we should do and what we shouldn't do. Je to těžké ve světě, kde máme tolik omezení a zákonů a pravidel a kde pořád přemýšlíme o tom, co bychom měli dělat, co bychom neměli dělat. But if you could believe it, it would be a kind of freedom. Ale kdybyste tomu mohli, tady tomu učení věřit, tak by to bylo určitý druh svobody. Not a freedom to do anything, Není to svoboda, že si můžete dělat, co chcete, but a freedom to have confidence in your own actions. ale máte svobodu mít sebevědomí nebo věřit vašim vlastním činům. It's very difficult for us to have confidence in our actions. Je velmi těžké pro nás mít sebevědomí, věřit si, co se týká našeho konání. And for that reason, Buddhism developed many rules after the Buddha died. A proto buddhismus vyvinul nesmírně velký počet různých pravidel po tom, co Buddha umřel. You should do this, shouldn't do that. You mustn't do this, you must do that. A měli bychom dělat to, neměli bychom dělat to, musíme dělat to, nesmíme dělat to. Hundreds and hundreds of rules. Stovky a stovky pravidel. But Dogen cuts through all of those Ale Dogen je všechny jakoby prošel jima, in a very unique way. nebo jakoby je překonal to velmi jedinečným způsobem. Right is in what you do. Správné je v tom, co děláte. And wrong doesn't exist waiting not to be done. Just don't do. A zlo není něco, co čeká někde, aby jsme ho nedělali, prostě to nedělejte. However,
It's very difficult to live like that. Je velmi obtížné takhle žít. Maybe living in a temple in Fukui Prefecture in Japan in the 13th century, he could live like that. Možná, když žijete v klášteře ve 13. století v Fukui prefektuře, tak to možná bylo možné. Can we live like that? Můžeme tak žít. Could we practice zazen regularly and trust our actions? Můžeme cvičit zazen pravidelně a věřit našim činům. And when we do something which is disturbing, we think maybe it's wrong. A když uděláme něco, co je takové, jako, co nás vyvede z rovnováhy a říkáme si, že to bylo asi špatně, Could we say to ourselves, well, I practice balance, I am healthy and sincere, tak si můžeme si říct, cvičím rovnováhu, jsem zdravý a upřímný. so what I did is the best I can do, Takže co jsem udělal, bylo, co bylo v mých silách. maybe I can call that right. Možná tomu můžu říkat dobro. So that's his teaching in this chapter. To je jeho učení v této kapitole. It's a very difficult chapter to read because of his way he plays with the characters. Je to velmi obtížná kapitola ke čtení, protože si tak hraje s těmi znaky. Wrong is not doing. Zlo je nedělání. Wrong not doing. He wants to put all the words, instead of a sentence, he wants to put them all on top of each other. Místo toho, aby je postavil do věty ty jednotlivý pojmy, tak je se snaží postavit jeden na druhý. I am sitting on this chair is a kind of description. Sedím na této židli je určitý druh popisu. The chair, sitting, it's a kind of process. Já, židle, sezení, to je nějaký proces. Dogen wants to point out that the real situation is I sitting chair. Dogen to chce zdůraznit, že to je já sezení židle. The real fact in the present moment. To skutečnost v přítomnosti. When I practice zazen, when I start to think, I straighten my posture, then I stop thinking. Jako když cvičím zazen, tak se narovnám a pak přestanu myslet. Process. Je to proces. Dogen says, sit zazen, straight posture, not thinking. Dogen místo toho říká, že to je jedna věc. Sedět v zazenu rovně, nemyslet. A part of not to be dependent on some abstract idea of goodness or rightness. We used to predict the effects of all our actions. So could it be that when we are in balance, we could predict the effects of our causes rightly? No. Correctly? I can't. No, I can't. I can't predict anything. That makes more free, I think, this kind of I can't predict. Because we always tend to predict. But if We do. if we cut, then it's more easy to It's stay. yeah. Translate. Můžeš to přeložit, Boris? Tak já jsem říkal, že i když odhlédneme od toho, že už nebudeme závislí na nějaké abstraktní ideji dobra nebo správnosti, takže přece máme tendenci předpovídat následky našich činů a jestli to může být tak, že když jsme teda v rovnováze, že předpokládáme ty následky našich činů správně. A Mike říkal, že on to nedokáže předpokládat vždycky. A ty jsi říkal, Boris? Prostě máme tu tendenciu neustále pravděpodobně nevědomé, ale já si to uvedomujem neustále, že snažiť vidieť naše činy a dopredu to nejako možno plánovať, ale že to na druhej strane vytvára určité väzenie, že nie sme schopní to proste vidieť.
A že to nie sme schopní vidieť, je zase neskutočne oslobodzujúce. Si myslím, ja proste. That I feel more free if I stay, not to predict, not to think so much, then it's okay. It's a personal morality. Yeah. Je to nějaká Personal. osobní morálka. Can we use that kind of morality in law court? Můžeme takovou osobní morálku použít u soudu? Can we say, my client was in balance, so his action is okay? Můj klient byl v rovnováze, takže jeho činy byly v pořádku. No, so Dogen is talking about some fundamental personal morality. Mluví o základní osobní morálce, For us to use. kterou můžeme používat. He's not suggesting a world morality that we should use through the whole of society. Není to, že bychom to mohli použít všude ve společnosti. This is a personal morality based on his Buddhist teaching. To je osobní morálka založená na jeho buddhistickém učení. But it doesn't mean, although this is true, and my experience is that it works sometimes, but can we also learn from our mistakes? I did something and I feel bad about it or strange, and so next time I won't do it. Translate. Že si myslím, že to učení platí a taky se mi to někdy tak funguje v mojí vlastní zkušenosti, že to tak je, ale znamená to, že opírá to učení, že se nemůžeme poučit z chyb, že někdy udělám něco, říkám si, to bylo fakt zbytečný, to už příště dělat nebudu. Jestli se můžeme poučit z chyb. Personally, I find it very difficult to learn from my mistakes. Já osobně považuji velmi obtížný učit se z vlastních chyb. I think it's a personal problem. Myslím, že to je osobní problém. I'm sure that some people can see that they did something wrong and try not to do it again. Určitě někteří lidi si můžou uvědomit, že udělali něco špatného a že se příště budou snažit to neudělat znova. So I guess so. Asi jo. It's asi to individual effort. Asi je to osobní úsilí. If you want to stop doing something and you notice you're doing it, then you can stop doing it sometimes. Když si všimnete, že něco děláte a tak nechcete to dělat, tak se někdy může podařit to už nedělat příště. Or somebody can stop you doing it. A nebo tě někdo může zastavit. And if you break the law, maybe they will stop you doing it again. Takže když porušíte nějaký zákon, tak pak vám zabrání v tom, abyste ho znovu porušili. And another question, I don't know, it's not the same. Although you explain this, and you also have personal experience with this teaching, when we speak about politics like Brexit, you say you seem to have very clear idea what is right or wrong, leave or remain, so clear that it's right to remain. No, not right or wrong, just what I want. Okay. It's what I want. Okay. Já jsem se ptal, že i když Mike to tak krásně vysvětluje a sám s tím má zkušenost, proč tak jasně říká, jestli je správný nebo špatný vystoupit z Evropské unie, jestli Británie vystoupí z Evropské unie. A Mike říká, že to není o správným a špatným, ale co já chci, co chci. What is right, what is wrong, I don't know. But I want to stay. Okay.
Co je správný a špatný, nevím, ale já chci zůstat. I like Europe. Mám rád Evropu. And I think to solve problems in the family of Europe is better than to leave. A myslím, že řešit problémy Evropy v rámci Evropy je lepší, jako rodina je lepší, než odejít z Evropy. So But sometimes the problems it's solved better way if something's moved, if something changed, then maybe all inside and outside can see. nobody knows. Yeah, okay, but Maybe the best thing which happened to the whole of Europe. yeah, can be. Also, Maybe the you worst. don't know. Mike říká, že prostě to může být, že je možný, že to je ta nejlepší věc, která se Evropě stala, nebo ta nejhorší, ale prostě, že on jenom chce. So I don't have any idea of what's right or what's wrong. Takže nemám o tom představu, co je správně, špatně. But your personal prediction tends rather to better effects when you would have stayed. I don't know. No, that you know. That's why you voted. With my to- mind, I can think many reasons. Uh-huh. So I can make a story in my mind. Do your best, but we never know the myriads of. Is other my causes story what true? I don't know. I'm going to find out. So it's important what just we feel we want, what we want, and don't worry about whether it's right or wrong. Just do what we feel we want to do. Well, Dogen says, practice zazen regularly, and you don't need to worry. Dogen říká, prostě cvičte zazen pravidelně a pak si nemusíte dělat starosti. Of course we do worry, but we don't need to worry. Samozřejmě si děláme starosti, That's ale different. nemusíme si, což je rozdíl. And usually we do worry, and we worry, and we worry, and then at the end we realise, oh, I didn't need to worry. Obvykle si děláme starosti a nakonec si uvědomíme, že jsme si nemuseli dělat starosti. But isn't this feeling worrying about something? Isn't just product of our mind to pay attention to something that's important? You don't worry about something that doesn't bother you, No, doesn't affect you, no, but you worried about things that Yeah. will affect your life yeah, mostly. yeah, So Yep. it's natural to worry about things. it's natural, yes. So Dogen doesn't teach what we should do. He points out how things are beyond our thinking about things. Dogen učí, že to není o tom, co bychom měli dělat, ale v jakém jsou stavu, nebo co je skutečnost za naším myšlením. Because we live a story. Že my žijeme nějaký příběh, All of us live a story. všichni žijeme nějaký příběh. The story is made partly by us, partly by society, A ten příběh je částečně vytvořen námi, částečně společností, but life is living itself outside of that story. ale náš život je samotný žití mimo ten příběh. So Dogen is pointing it out. He's not saying it's wrong or you shouldn't be like that or anything. He never says. Neříká, že něco špatně nebo že bys takový neměl být. In other words, he says we are idealistic, but we need to see beyond our idealism. Říká, jsme idealističtí, ale měli bychom vidět, co je za naším idealismem. Not to get rid of our idealism, but to see beyond it. Ne zbavit se idealismu, ale vidět, co je zatím.
not to stop worrying, but to see beyond our worry. A nemusíme přestat si dělat starosti, ale vidět, co je za těmi starostmi. Not to throw away ideas of morality, but to see that real morality is in what we do. A It is what we do. ne odhodit pravidla morálky, ale vidět, co je zatím, nebo co se děje, když něco děláme. We can talk and talk and talk, but what we do is different. My můžeme mluvit, ale co děláme je odlišné. And this is what he says near the end of the chapter. He quotes another poem. A ke konci kapitoly říká a cituje další báseň. Somebody asks a Buddhist teacher, an old man, an old teacher, what is the teaching of the Buddha? Nějaký mních se ptá starého učitele buddhismu, jaké je učení Buddhy. And the master replied, doing right, not doing wrong. Ten mistr odpovídá, dělat dobro, nedělat zlo. And the layman replies, if that's all it is, even a child of 3 can say like that. Jestli je to tak i když to může říct i 3letý dítě. In other words, that doesn't sound very clever or very complicated. If that's all Buddhism is about, it's very, very simple. Jinými slovy, tím chce říct, to není moc chytrý nebo komplikovaný. Pokud je to tak pak je buddhismus velmi jednoduchý. And the master replies, yes, even a child of 3 can say those words, but even an old man of 80 like me can't do it. A ten mistr mu na to odpoví, když dítě 3letý může něco takového říct, tak i dokonce ani 80letý mistr jako já má problém to dělat. So in other words, right action is not words. Jinými slovy, správná akce nejsou slova. So the layman who asked the question was asking for some kind of abstract answer about the real meaning of Buddhism. Takže ten laik se v podstatě ptá chce nějakou abstraktní odpověď o opravdovém významu buddhismu. But the master's concrete reply didn't satisfy him. Ale konkrétní praktická odpověď toho mistra ho neuspokojila. Mr. Basho was his Basho, teacher. yeah. But his teacher of him was Basho. Okay. A teacher of him? Of this master. Okay. Name is Buko. It's a real story. Yeah, I suppose so. Yeah, it's written. Gabriel said so. So if you start thinking in your head, this doesn't work. If I try and think of all the circumstances in my mind, Dogen's teaching seems to be something that couldn't possibly work. Then you miss the point. He's talking about you, me, and our action. Pokud si myslíte, že to je taková teorie, která nemůže fungovat, tak jste nepochopili, o co jde. On mluví o mně, o vás, o našich činech. Because it's so focused, we find it difficult. Protože je to tak zaměřený, tak je to pro nás těžké. Because what happens when we hear a teaching is our mind goes. Když slyšíme takovéhle učení, tak naše mysl začne takhle poletovat. Ja si myslím, že problém dnešnej doby
je zovšeobecňovanie a relativizmus. I think the problem of our time is generalization and relativization. Co jsi teď udělal, ne? You've just made this problem. Oh yeah. Just like Boris. Just jako Boris. Perfect. Yeah, we all Ľudia do, si nevedia vybrať. we all do it. We all do Vybrať it. si a keď si to človek vybere, tak si za tým stojí. People Že sme cannot choose what they relatívni, want. to povedal hento, tamten povedal ono. Yeah, you know, it's right. Our brain makes connections. So you hear somebody say something and you make connection here and connection here and you bring it back to your own story and do I want this bit or I don't want that bit? Je pravda, že náš mozek vytváří takový různý spoj a něco slyšíme, něco čteme tam a teď se to nějak pospojujeme a snažíme se z toho udělat něco smysluplného. Yeah, that's human interaction. To je lidská interakce. Normal. To je It's not normální. wrong, I guess. It's normal. Yeah. Normal. Není to špatně, Normal. je to normální. So he just points behind Yes. this process. Yes. Ukazuje, co je za tím Because I think we can't avoid making these connections. No. Nemůžeme se vyhnout tady těm spojením. So he points like this. Ale Mike, ty si vybral. You Mike, chose. Ty si vybral zazen You chose zazen. a dočin, cause and effect, neuchopiteľnosť Something reality. ineffable, cause and effect, ineffable Then you, character of reality. You Yeah. then you chose. have chosen your path somehow for me very straightforward. My path chose me. I was completely. Yes, okay. My life chose me. Not so. I didn't know where I was going. I never know yeah. where I'm going. Yeah. Ne, Mike říká, ne, já jsem si you nevybral are tu very clear. cestu. Ta cesta si vybrala mě, můj život si vybral mě a já nikdy nevím, kam You směřuju. are doing clear. I'm clear, Yeah. very clear, that I don't know where I'm going. Jsem velmi... Somebody is not clear But nobody knows. and knows where is he going. Yeah. Mám jasno v tom, že nevím, kam jdu. But I don't know. Ale nevím, How did it all happen? jak se to všechno stalo. I don't know. How did you people come here? Proč sem přišli ty lidi? You came to England? Why? Ty jsi přijel do Anglie, proč? Why? Why Bodhidharma came to... Why did Bodhidharma come to China? Proč Why? Bodhidharma šel do Číny? Why did you come here? Proč jste sem přijeli? Same question. To je stejná otázka. Well, and then you start to make a story. Pak můžeme udělat příběh z toho. But sometimes you feel you are at the right place, Yes, and that's a nice feeling. yes. Because our life is living us. Hmm? Although we're lost in our cloud, our life is living us. Že někdy máme pocit, že jsme na správném místě, ano, protože náš život žije nás, i když jsme ztracení, náš život nás žije. It's time to end. Oh, No idea. okay. Nice talk. Is it? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Turn it on.